že tam je dobré místo na piknik. Hele, krásný mech a dobrý borůvky, tady bychom si určitě mohli rozezdít taky. Já hlavně si nechci. Chování! Sorry, já spěchám. Počkej, tak když už tady, tak nás aspoň vypoď. No, daj mi sem ten foťák. No. Já jsem tomu tentokrát utekl. A co vy? Stalo se vám někdy, že jste tomu neutekli?